Takže čaute! Takže se vám chci představit, jmenuji se Honza a dělám svůj první vlog. Je mi 21 let, jsem na český let's play a vlog scéně krátkou dobu, jestli se tomu vůbec dá říkat scéna, spíš takový dva závěsy a ahoj. A každopádně já to nedělám pro peníze, jako to dělám pro hodně českých youtuberů. Dělám to spíš pro vás, fakt mě to baví, nechci se tím zatím živit rozhodně. A užívám si každý video. Dělám hodně let's play na různé hry a v tomhle chci být přesně jiný než ostatní youtubeři. Většinou hrajou to, co je baví a spoléhají se na to, že se to těm divákům, fanouškům a bůh čemu bude prostě líbit. A když ne, tak to stejně dělají. Dál. Prostě hrajou to, co preferují jenom oni. Já to chci dělat trochu jinak. Já se s vámi chci domluvit, chci, abyste mi napsali buď na Twitter, nebo do komentářů na YouTube, nebo na můj Facebook, na tu stránku. Abyste mi napsali, co mám rád. A já vám na to normálně odpovím a můžeme se o tom debatovat prostě. Můžeme udělat video tamhle z toho, nebo taky tamhle z toho. Může to být jakýkoliv žánr, mám hodně rád hororovky, což už jste zjistili, jestli jste omrkli můj kanál, spíš neomrkli, to je jedno. No a bude to probíhat asi takhle. Vy mi napište hru a důvody, proč chcete, abych to hrál. Respektive ten nejzákladnější bude asi, protože ještě jsem na to let's play neviděl, nebo chtěl bych to vidět v tvém podání. To je všechno v pohodě, beru to, jenom počítejte s tím, že vám občas napíšu, tohle to udělat nemůžu, protože já mám sice dobrý počítač, ale ne tak dobrý počítač, abych na toho mohl hrát Minecraft se shaderama. A když už jsme u toho Minecraftu, tak Minecraft jako takový nechci dělat. Můj kanál prostě nebude o Minecraftu. Proč? Proč? Tak to je úplně snadný, protože YouTube je tím prostě přeplácený. Každý let's player, ať už nějaký americký, anglický, španělský, nebo u vás doma na chodbě, prostě každý dělá Minecraft let's play. A tohle co já nechci. Chci být trochu odlišný, takže Minecraft, hledá nějaký speciál malej, se u mě prostě neobjeví. Cokoliv jiného mi můžete poslat, můžeme se na tom domluvit a můžu to udělat. S tím, že občas vám teda napíšu, bohužel tohle mi počítač neutáhne s tím vším nahrávacím softwarem. Dám příklad Watch Dogs. To vám prostě fakt neudělám, i kdybych chtěl, protože to zabírá už tak hodně. Ještě když to měl nahrávat, no to by mi asi bouchla nejen hlava, ale i ten software v mém počítači. Takže asi takhle. A YouTube budu obohacovat teda videama z různých let's playů a vlogama. Snad ten nestojí za starý hovno, jako většina ostatních. Třeba takový Gogo, ten dělá skvělý vlogy, mám je rád, pobaví, rozhodně ho podporuji, je to jeden z mých idolů, když to řeknu na rovinu, nemám nic proti němu, naopak mu fandím a doufám, že možná někdy v budoucnu dám video nějaký s ním. Na tohle všechno, o čem jsem teďka mluvil, najdete linky na konci videa, mám tam speciální outro, kde uvidíte nějaký moje videa a nějaký ty linky na můj Twitter, na můj Facebook a dokonce i na odběr button, kdybyste byli líní, jak kliknout tam, jakože neříkám, že jste líní, ale většina lidí na to zapomene. A nebo prostě nechce, nejsem si jistý. Dobře, takže to bychom měli. Dál jdeme, vůbec nevím kam. A teďka bych vám rád představil moji rodinu. Takže tohle je můj kocour Monty. Pozdrav. Ahoj YouTube. A tohle je moje kočka Aisa. Našel jsem ji v práci a nechci spolupracovat, našel jsem ji u práce a vzal jsem si ji domů. Takže od té doby s námi žije. Je to jako jedatel. Tohle je můj pes Abina, mladší, pražský krysařík. A tohle je Květina. To už je starší trochu a větší trochu. O 20 kg těžší jak ten předešlý. A tohle je moje milovaná přítelkyně Simona. Tak to jsme měli moji rodinu a teďka plány do budoucna. Jelikož jsem fakt novej na YouTube scéně, takže nemám skoro žádný odběratel, nebudu se dělat nějaký velký youtubera, nejsem, jsem upřímně jeden z těch nejmenších. Dělám to asi tak měsíc a půl, pořádně aktivně a snažím se, takže asi tak. A rozhodl jsem se to obohatit i vlogama občasnýma, takže pokud na ně máte taky nápady, můžete mi je poslat zase na Twitter, na YouTube, na Facebook, možná i na ten Gmail, když tam dám někam link. Prostě kamkoliv. Já s vámi mluvit i komunikovat budu, takže se nemusíte bát, i kdybych chtěl těch odběratelů měl 100 000, což
což se nejspíš nestane, ale i kdyby, tak prostě vám odepisovat budu, chci být interaktivní s váma, chci s váma prostě probírat věci, všechno. Chci, aby ten channel byl pro vás, prostě ne pro mě, takže asi tak. No a to byste měli všechno, takže jsem vám řekl plány, řekl jsem, kde najdete informace, řekl jsem, jak ten kanál chci mít, chci, aby fungoval a doufám, že bude fungovat. A dokončil jsem úspěšně první vlog, takže snad se vám líbil, snad jste si to užili. Za chvilku najdete na konci videa linky na ty různý videa, o kterých jsem mluvil. Snad se vám taky budou líbit a byl bych rád, kdybyste mi napsali teda nějaký ten komentář, co bych měl změnit, nebo po případě zlepšit, nebo už klidně nápady na další hry. Fakt si toho cením, fakt to uvítám a upřímně i tu kritiku beru, když je konstruktivní, teda samozřejmě, když někdo napíše jenom no ty jsi hruška, tak mi to moc neřekne a já to potom nemůžu zlepšit. Když mi řeknete věci, co mám zlepšit, jak je trochu udělat jinak, co by možná bylo lepší, tak to beru a pokusím se to nějak udělat. Takže díky, že jste sledovali video a uvidíme se u dalšího vlogu anebo let's play. Takže čau, Minipáš vás zdraví, nekecám, loučím se.